Zdá se, že teď mám všechny karty v ruce já. Dobrá práce, kapitánko. Konečně si mě chytila. Zase si nelichoť. Já lovím větší rybu. Tvýho parťa. Graves je příliš chytrý, než aby se chytil do pasti. Myslíš, že bude dost hloupej na to, aby rozrazil... Nech ho jít a nikomu se nic nestane. Sakra. Klikař, na to on má talent. Neříkej. Děkuju moc krát. Teď já. Tak jo, Miss Fortune. Hezky v klidu. Nic dalšího neskoušej. Fajn, vyhráli jste. A kdo bere odměnu na mou hlavu? Podle dohody se vždycky dělíme pade na pade. To ne, 70-30. O čem to mluvíš? Nehádej se, řekl bych, že jsem tě už zase zachránil. Patří mi větší boj. No, měl jsem to pod kontrolou, dokud si sem nevtrhnul. Vysel si hlavou dolů jako kus masa. Si to dovolil? Nestrkej mi loket do ksicht. To není můj loket. No, přestaň sebou mlít, když ty seš hrozně velkej. Co to bylo? Jak jsem slíbila, dva za cenu jednoho. Výtečně, tvůj první důstojník. Díky, kapitánko. Máš kliku, že tě mám ráda. Z těch dvou bude skvělá oběť pro bestie z hlubin. Připravte se na celých 1000 let utrpení. Jo, okamžíček. Můžeme si o tom promluvit, že jo, slečno mořská čarodějko, madam. Já jsem na takovou smrt pozvaný a hezkej. Ne s tímhle chlapem, nechci být tak blízko jemu. Aspoň nám dej šanci utíct. Neboj, tohle nejsou tvoje poslední karty. Jdeme, než to začne být ošklivý. Vypadá to, že se příliv v Bilgewateru zase změnil, přítel. Vypadneme odsud. Bohem, mořská čarodějnice! Moje oběť. A jdi si pro tu obludu jiný žrádlo. Zastavte je. To nás nejdřív musíš chytit, ty sliská rybo. Ne. Prostě další krásnej den v Bilgewateru. To teda jo.